Tak to, milé děti, vidíte. Minule jste slyšeli, jak Lában ještě více podvedl Jákoba, než kdysi Jákob svého bratra Ezaua a svého tátu Izáka. Naja, tyhle starý příběhy, ty se nebojí vyprávět i ty nejvíc choulostivý příběhy, které se v rodině děly. No, dnešní pokračování bude tak trochu podobně šílené. Šílené asi úplně ne, ale rozhodně to bude jedno další dobrodružství. Tak dobře poslouchejte. Jákob měl teď dvě ženy. Leu a Ráchel. Já vám je teď ukážu ještě pod těmi závoji, abyste věděli, jak je těžké rozeznat jedno od druhé, zvlášť když je člověk společensky velmi unavený. Ale teď se podívejme právě na ty dvě ženy. Leu a Ráchel bez závoje. Mezi těmito dvěma sestrami to tak úplně neklapalo. Ostatně podobně to neklapalo mezi tím Jákobem a Ezauem. Holt, některé sourozenecké vztahy jsou víc napjaté, než by bylo zdrávo. A ještě navíc, stejně jako ostatní pramatky, byly i oni dvě, Lea a Ráchel, neplodné. Nemohli mít děti. Pro obě to bylo velmi skličující, ale pro Leu o to víc, čím míň si ji Jákob všímal. Jákob měl prostě rád Ráchel víc. Miloval ji. A Lea, ta zůstávala na ocet. Jenomže Hospodin to viděl. Dívá se totiž vždy na ty nejslabší. To už jsme několikrát v tom příběhu slyšeli. Na ty, kdo jsou utlačovaní. Bůh se nad Leou slitoval a učinil ji matkou. Svým synům dala podivná jména, ale jsou to jména, která něco znamenají. Nejdřív se narodil Ruben, což znamená, Hospodin viděl mé pokoření, nyní mě bude Jákob milovat. Pak se jí narodil Simeon. Hospodin uslyšel, že nejsem milována a dal mi i toto dítě. Hned na to spatřil světlo světa také Levi. To znamená, Jákob mi teď bude vděčný. Dala jsem mu tři syny. V těchto jménech slyšíte, jak osamocená Lea byla a jak moc toužila, aby její muž miloval. Ráchel mezi tím už léta toužila po dítěti. Proč má Lea tolik synů a ona ani jediného? Jákobe, když mi nedá žádné děti, není tu pro mě žádná budoucnost. To bych mohla rovnou zemřít. Takhle naléhala Ráchel na Jákoba. A nebylo jí z toho dobře. Bylo jí úzko a měla strach, co bude dál. Co s tím já nadělám, Ráchel? Nejsem Bůh, říkal jí Jákob. No jo, příběh jde dál. Jákob měl ještě mnohem víc dětí. Měl děti s Leou. Měl dokonce děti s Lejnou otrokyní. Zní to děsivě, ale je to tak. Měl děti s Ráchelinou otrokyní. Ano, i to nám nezní úplně hezky, ale je to tak. A bylo to s dovolením obou jeho manželek. Ale samotná Ráchel se stále nemohla stát matkou a už byla zoufalá. Jednoho dne našel na poli Ruben, Lejin nejstarší syn jablíčka lásky. Povídá se, že když je sníš, dostaneš chuť se milovat. A když je položíš pod postel, nebudeš prý už neplodný. Podívej, maminko, co jsem našel na poli. Ráchel to slyšela. Proč je našlo zrovna to Lejno dítě? K čemu budou Leji? Šla za ní. Dáš mi prosím ty jablíčka? Tobě? Ty máš přece už Jákoba. Chci si ještě navrch vzít i Rubenova jablíčka? Řekla zvostra Lea.
Když mi je dáš, může Jákob dnes u tebe spát. Řekla Ráchel té své sestře Leji, jako by svého muže ovládala. Za soumraku se vrátil Jákob z pole a zamířil k Ráchelinu stanu, ale najednou mu do cesty zastoupila Lea. Tudy, Jákobe, pronajela jsem si tě na dnešní noc. O 9 měsíců později se narodil i Zachar, což znamená za mzdu najatý. Inu, podivně se ten příběh zašmodrchal. Podivné ukazuje mravy a etiku tehdejší doby. Inu, naštěstí už je doba jiná. A jak to bylo dál z Ráchel? Přinesla jí jablíčka štěstí? Ne. Myslela si samozřejmě, když si je položím pod postel, Hospodin dá, že otěhotní. Vlastně chtěla Boha přinutit. Ale kdo opravdu věří Bohu Izraele, nepokouší se o to. Ráchel zůstala dál neplodná. Možná mi namítnete, ale když Bůh drží se slabými, s těmi, kdo jsou v úzkých, mohl taky jednou sklédnout pomoc té Ráchel, ne? No to byste se ptali správně. A já vám na to zkusím odpovědět. Protože nakonec to ten Hospodin udělal. Po letech a letech čekání se i Ráchel narodil syn. Od svatebního dne nebyla tak šťastná jako nyní. Dala mu jméno Josef. Kéž mi Hospodin dá ještě jednoho syna. To jméno znamená. Vzpomínáte si ještě, jak Bůh slíbil Abrahamovi, že jeho potomstvo bude početné jako hvězd na nebi a písku na mořském břehu? No, nejdřív to s potomstvem nebylo zrovna růžové. Ale pak se konečně začalo trochu rýsovat. V rodokmenu se objevilo 11 synů a 1 dcera. Pomalu, ale jistě boží lid vzrůstal. Bůh zaslíbil celý národ a zemi. Ano, to je pravda. Tady se začíná rýsovat něco jako veliká rodina. Možná i národ. Ale co ta zem? Jakou pak zem to dostane tenhle ten rodící se národ? Co pak tu zem toho Lábana? Tu Cháran? Neměl by ses Jákobe naopak vrátit do své země, domů? K těm studním, které kopal tvůj táta? K těm studním, které kopal už tvůj děda Abraham? A jak takhle ta utíkala, bylo Jákobovi čím dál jasnější, že přišel čas vrátit se domů. Zdali pak jsou otec a matka ještě naživu? A jak je na tom asi bratr Ezau? Zlobí se ještě? Je to 14 let? To je dlouhá doba. Třeba na mě zapomněl. Třeba zapomněl na to, jak jsem ho podvedl. A tak Jákob jde za strýčkem Lábanem. Stříčku Lábane, 14 let jsem ti věrně sloužil. Vypěstoval jsem spoustu dobytka. A nyní bych rád odešel spolu se svými ženami a dětmi. Raději ne, pomyslel si Lában, ale nahlas to neřekl. Proč ho nechtěl pustit? No to vám hned povím. Protože tenhle ten zeťák, toho by mohl zlatem vyvažovat. Od té doby, co je tady, tak se hospodářství dařilo, no jako za těch nejlepších ekonomických let. Tak dobře Jákob Lábanovi sloužil. A tak mu ten Lában Jákobovi řekl, zůstaň s námi. Prosím, ještě chvíli s námi zůstaň. Jákobe, řekni si, co si chceš vysloužit a já ti to dám. Jen tu ještě chvíli zůstaň. Ach, stříčku, to nemusí být nějak moc, začal Jákob. Ale ani trochu to nemyslel vážně. Domluvme se takto, stříčku. Zůstanu u tebe a budu pást mláďata. Zítra vyberu ze stáda všechny hnědé ovce a všechny strakaté kozy,
Mí synové je odvedou a budou je pást 3 dny cesty odsud. O ostatní zvířata, o bílé ovce a hnědé kozy se budu starat sám. Hnědé ovce a strkaté kozy, které se narodí u mě, budou pak patřit mně. No Laban nevěřil svým uším. Protože tohle se nikdy nemůže stát. Z bílých ovcích se nemohou narodit hnědé a ze hnědých koz strakaté. Domluveno. Souhlasil Laban a zasmál se pod fousy. To je dobrý plán. To nemůžu prohrát. Ale, jak v tom našem příběhu už jsme několikrát slyšeli, kdo se směje naposled, ten se směje nejlíp. Co udělal Jakub? Ten, který šlape na paty. Ten, který je úskočný. No, ten, který umí nastražit finty. Co udělal Jakub? Nařezal topolové a mandloňové pruty. Na některých místech z nich sloupal kůru až do byla a sloupané pruty pak položil do napájecích žlabů. K nímž ovce a kozy přicházely pít a pářily se tam. Jinu, milé děti, neptejte se mě, jak je to možné. Genetice absolutně nerozumím. Ale za nějaký čas se rodila sama hnědá jehněta a strakatá kůzlata. Celé stádo bylo pro Jákoba. A z toho stáda se pak rodila další hnědá jehněta a strakatá kůzlata. No tak byl Jákob bohatší a bohatší. Před lety přišel do Chádan jako nepatrný chudáček. Neměl ani střechu nad hlavou, neměl rodinu, neměl nic. Jen takový zvláštní příslib od Hospodina, Jákobe, já budu s tebou. Ty se domů jednou vrátíš. A teď? Teď je Jákob majitelem velkých stád. Má 2 úžasné ženy, Ráchel a Leu, a spoustu dětí. Jákob už v Chádan dlouho nezůstal. A tak příště vám budu vyprávět, jestli skutečně ten Jákob zamířil domů, nebo jestli ho ten Lában přeci jenom ještě nepřemluví, aby nezůstal v Chádan. A nebo se ten Jákob opravdu vydá domů? Ale co ten brácha? Co když nezapomněl? Co když se stále hněvá? A co Izák a Rebeka? Setká se s nima ještě? Tak to zas příště, milé děti. Děkuji vám za pozornost a přeji vám hezkou neděli a všechny další dny. Tak ahoj zase za týden. To budou bohoslužby s dětmi. Tak se nezapomeňte připojit na tu videokonferenci, ať se taky vidíme tváří tvář. Tak ahoj.